Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si rozbalíme druhou sérii Tip Sport České extraligy od Sportzoo 2022-23. Již druhým rokem vlastní licenci na extraligu slovenská společnost Sportzoo. Už pomalu začínáme zvykat na jejich typ balení. Pokud jste si ještě nezvykli, máte tu tenhle průvodce, který se vás snaží provést tím, jak jsou karty rozděleny do jednotlivých boxů a jaké tam jsou typy karet. Já sám se tím občas prokousávám a poměry vkládání některých karet jsou skoro jak matematické rovnice, ale nakonec to jde pochopit, jen je to trošku jiný systém, než jsme zvyklí třeba z americké NHL. Rozbalíme opět Exclusive Box, Premium Box, Blaster Box a Retail Box. Ten nejlepší je ten Exclusive, který obsahuje 9 karet v jednom exkluzivním balíčku. To je asi to největší lákadlo této série. Premium Box potom už je po 10 balíčcích klasických, kdy vlastně rozbalujete jednotlivé balíčky zvlášť. Uděláme to trošku jinak než u série 1, tak aby video netrvalo dlouho, a na kameru vám rozbalím Exclusive Box a Premium Box, ten si ukážeme, a mimo kameru jsem rozbalil Blaster Box a Retail Box, kde je více obyčejnějších karet, těch řadových a těch základních insertů, a ukážeme si vlastně na konci videa jenom to nejlepší, co se z těchto dvou boxů vytáhlo, abyste nemuseli koukat na jednotlivé balíčky. A co nám může nabídnout Exclusive Box, nebo co je největším lákadlem, samozřejmě nestárnoucí Jaromír Jágr má v této sérii zajímavé karty a je lákadlem asi série 2. Nechybí ani kapitán Kladna Tomáš Plekanec, ale jsou tam další zajímavá jména. Měli bychom mít několik podpisů, nové inzerty Red Light, který právě jeden podepsaný je v Exclusive Boxu, Goli art inzerty a podobně. Vždycky nějaký ten souhrn toho, co se v tom boxu dá najít, najdete vlastně v infopanelu, které se vám zobrazí předtím, než box otevřu. Takže jdeme se podívat na Exclusive Box a Premium Box a pak pouze na výběr z obsahu Retail Boxu a Blaster Boxu. Jdeme na to. Tak tady máme komplet vlastně zastoupení různých balení Tip Sport Extra Ligy druhé série 22-23 od Sportzoo. Otevřeme si na video Exclusive balení, a kde je pouze 9 karet, a Premium Box je 10 balíčků, pak tu máme ještě Blaster Box po 8 balících a Retail po 24, dřív jsem to točil celé a stejně jsem to stříhal. Teď to udělám tak, že vám natočím ten Exclusive a Premium a ty Retaily vlastně rozbalím bokem a jenom vám ukážu na video ty nejlepší karty z toho, co tam byly, ať nemusíte čekat 24 balíčků. Jo, tak jdem na to. Začneme tím nejlákavějším, tohle je zapečetěný Exclusive Box, tady jsme dostali ještě průvodce, kdybych nevěděl, samozřejmě nemám takový přehled o extralize, takže třeba jej budu potřebovat. Ale zajímá nás hlavně Exclusive balení. V minulosti jsme měli štěstí, jo, vidíte, exkluzivní je i balíček. Hodně štěstí nám přejí ze Sportzoo. Je v tomhle luxusním balení. Se podíváme, co nás tam čeká. Je tam jedna hodně silná karta. Ten je starting lineup. Tomáš Barthez, první ze 30. Paralelka. Druhá je 30 let extraligy a je to, špatně se mi to čte, Jakub Lev z Mountfieldu, 15 z 50. Pěkné diecut paralelky. Gold je který, gold paralelky do 19, které jsou v těchto exclusive boxech, a to je Tomáš Čachocký z motoru 16 z 19. A jdeme na podpisy. Kristaps z Zile do 150 z Litvinova. Pod ním je level 1. Pod ním je Daniel Voženílek 2 ze 100, to bude druhý level, z Třince.
Red Light podpis máme. Komety Kima Strömberga 55-65. Další podpis je spartianský Goalie Art Gold do 45 Josef Kořenář 38-45. A co pak máme tady? To Olomouc Spektakl Memorabilia Sok Jakub Orsava. Krásná karta. S ponožkou, s nohavicou štulpnou. Jakub Orsava 29-35. Vše zakončuje Matěj Tomek z Komety na Blue Goalie Art. Je slušný. Krásná karta. Pěkný podpis. Pěkná memorabilie. Hezky uděláno. Přiže slušný. Tak a si mrkneme rovnou na ten premium box, kde už budeme mít zase klasické balíčky. A tohle bylo fajn. Takhle. Premium balení. A jdem. Konečně můžeme vidět řadové karty. Zde někdo ležel. Doktor Vondráček. Starting line Birner. Grieger. Dočin. Red do 49 je Lukáš Mareš z Olomouce a roky premiér Blue Daniel Král z Liberce do 149. Janous Čachocký Kružík. Hrachovina starting lineup Čerešňák. A Redka je Doudera z Motoru. Bench of the Boss, Bench Boss je Petr Kořínek, trenér Plzně a 30 let extraligy. Krásná karta, Lukáš Derner. Můžete porovnat s tou limitovanou paralelní. Nevím, jestli to základní dokonce není hezčí. A jsou to moc hezké karty. Krutil, Škůrek, Štohanzl, Kotala a napisou Holík, Pláněk, Goalie Art, Matěj Tomek do duhy a Red Light Lukáš Pech. Přibyl, Bučko, Rašner, Oliver Okuliár, Kváča, starting lineup, Red je Šmerha z Boleslavy, Zohorna a Jan Stránský, ty se mi fakt líbí, ty. Zajíček, Vála, Zahradníček, Hřepík starting lineup, Štencel, Golda, roký premiér Oskar Hástřince a máme Game Jersey do 99, Marek Mazanec, hezký. Pěkná karta, silná. Marek Mazanec. Premiér jsme ještě neměli. Konečný Jaromír Jágr na řadové kartě. Je určitě zájem. Hrňa, line-up je Kudrna, Hýbl, Grman. Tady je oranžová starting line-up do 60. A podpis Ondřej Beránek z Energie do 150. Ten nejvyšší level, nebo i první level, tak. No a pak Hrádek, Zygmunt, Rulík, line-up je McCormick, Melankon, Furch, Vladimír Sobotka do 60, starting line-up a podpis je Goalie Art Gold, Miroslav Svoboda do 45, hezky, Kořenáře a Svobodu, Buchtele, Vitouch, Plášek, Kolář, Plutnar, Svoboda, Starting Lineman, Roman Vilm, Goalie Art a modrá je Henry Kivial do 70. Stříteský, Cihlán,
Malát. Baninský starting lineup, Kousal. Jaromír Jágr starting lineup. Jsem rád. Pontus Eiberg na orange a red light Koblížek. Kusko šedivý, Jiskra Kolář, Krieger, Zámorský, starting lineup, Kořenář, Kvoli, Art, základní. A máme tu pěknou paralelku. Red light do 50 a je na ní kapitán Kladna Tomáš Plekanec. Si myslím, že bude zájem o tuhle kartu. Super. Tak to byl náš premium box, dva podpisy a jedna jersey. Pěkné paralelky, že je super. Já to tady poklidím a rozbalím ty, a ten retail, ten blaster a ukážu vám, co bylo v jednotlivých boxech. Tak se mrkneme, jak se nám dařilo z blasteru a v retailu. Tohle je obsah blasteru bez řadových karet, byla tam jedna pucle. Ty vlastně, když si složíte celých 9, tak získáte a máte šanci získat podepsané karty. A starting lineup jenom projedu, těch tam bylo hodně v retailu, potom jich bylo obrovsky moc. Dialoga, Steska, Polášek, Rachunek, Zámorský, Forman. Byli tam dvakrát Benchboss, opět Petr Kořínek, Rocky Premier, Závora, Chabada, Aleš Steska na Goalie Art, Red Light byl Hrabík a Kousal, 30 let extraligy Michal Gulaši a tyhle Blue starting lineup do 120, Kristaps Zile, Tomáš Zohorna a Andrej Nejman. Blue paralky zajímavé. Škůrek do 99, Lunter a Lukáš Sedlák. A jeden podpis i v Blasterboxu byl. A to Marek Zachar, je to level 2. Z Mountfieldu 60 ze 100. Takže to je obsah Blasteru, si myslím, že je fajn. A potom retail, kde teda je 24 balíčků, tohle všechno jsou starting line-up, které tam byly, ani nebudu ukazovat a projedeme si ten zbytek. Byly dva puclíky, tohle dokonce za sebou, Benchboss, Žabka, Skuhravý, Vejvoda, Red Light, Kudrna, Kousal, Lakatoš, Balinský, Skoblasa, Goalie Art, Furch, Mazanec, Klimeš, Vitouch, Rookie Premier, Váně a Pajer, 30 let extraligy byl Hrňa, Pech, Rákos, starting lineup, Blue do 120, Kodítek, Šukel a Kousal, a Blue paralelky byl Rychlovský, Zeman a myslím, že pěkný Petr Koukal. Byl také jeden podpis a je to Petr Friedrich, takže vidíte, že dokonce v Blasteru byl lepší podpis než v retailu, co se týče levelu, nesoudím hráče, soudím limit, tohle je vlastně první level do 150 Petr Friedrich z Vítkovic. Takže to byly naše boxy, myslím si, že je fajn, to předchozí, vlastně první série jsem zadařila, v loni to bylo ještě lepší, takže četl jsem, že i vlastně se trošku rozměnilo to plnění, že se zvýšil náklad, ale myslím si, že furt je to fajn. Tak to byly naše boxy, to otvírání vždycky fajn, i když musíte omluvit, že extralize ne, tolik rozumím, nemám čas si tolik sledovat jako dříve, nicméně jsem za to, že české karty by u nás na webu měly být a je po nich poptávka a je odbyt, takže a takhle budeme pravidelně rozbalovat. Pokud vás karty zajímají, zveřejníme je zároveň s tímto videem, všechny lepší karty, jak už je zvykem, dáme formou aukce, pravděpodobně kromě starting lineup, kterých je hodně, je to takový ten nejzákladnější insert, takže ty budou také formou kup teď, ale všechny paralelky, inserty, paralelní inserty, podpisy a i memorabilie budou v aukci od 25 korun, takže můžete získat i vy a k tomu si dokoupit další karty z celé naší nabídky, kde se blížíme ke 100 000 karet, extraligy je tam méně, ale tak je to nějaký tisíc je. Řadové karty samozřejmě budou formou kup teď a od 6 korun. My si dáme soutěždy na našem YouTube kanálu pro naše odběratele, takže pokud ještě nejste odběratel, klikněte na odběr, nic vás to nestojí, nám to pomůže a máme každý měsíc soutěž, kdy pokud sledujete videa,
tak v každém videu jednoduchý dotaz, na který stačí v komentáři odpověď a získáváte jeden hlas do měsíčního losování. Pokud sledujete videí víc a odpovíte na více dotazů, získáváte více hlasů a po uplynutí měsíce dáváme ještě 10 dní, ať mají lidi čas reagovat na všechna videa a potom vylosujeme, zpracujeme a vylosujeme výherce. Tento měsíc soutěžíme o box SPX. Nevím, jestli se vám to moc neleskne, SPX 2122, který jste mohli vidět otvírat v našem předchozím videu, který se velice vydařil a je to box za 3200 Kč aktuálně, myslím, a můžete je získat pouze za to, že napíšete komentář a budete naším odběratelem. Pokud vás zajímá pouze Extraliga, nemáte o SPX zájem, dá se také domluvit, kdybyste vyhráli, můžeme najít nějakou alternativu v podobné cenové relaci vlastně extraligových karet. Teď už k dnešní otázce, která se vám zobrazí teďka na obrazovce. To ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí a u dalších novinek, které nás teďka na webu čekají. Mějte se krásně, ahoj.